Čau lidi, možná už jste slyšeli o tom, že by se transformátorovou páječkou neměly pájet některé integrované obvody, a to hlavně obvody typu CMOS, protože tato páječka vytváří určitě napěťové špičky, které by ty obvody mohly zničit. Takže teďka si ukážeme na osciloskopu, o čem je řeč. Tady jak to připojím jednu sondu na jeden pol trafopáječky a vidíme zde nějaké malé elektromagnetické rušení, které tam proniká. Nevím, že ten problém je ten, že když páječku zapnu, tak je zde najednou napětí. A horší je, že když takto jiskřím tím vypínačem, to znamená ve stavu, kdy páječka není zapnutá ani vypnutá, tak zde vznikají takto napěťové špičky. Můžeme vidět, že toto rušení má hodnotu okolo 15 V a špičky jsou ještě větší, nicméně je to hodně měkké, takže kdyby se páječka uzměla, to nevadí, je to v důsledku kapacitních vazeb v transformátoru mezi primárním a sekundárním vynutím. A takže to, co já chci teďka udělat, tak je, že si tuto trafopáječku upravím tak, že si sekundární stranu uzemním, a tím pádem tady tomuto jevu zabráním. Takže první krok, který k tomu budu muset udělat, tak je, že tento dvojžilný kabel vyměním za tento trojžilný, který obsahuje i ochranný zemnící vodič. Další, co udělám, bude, že k primární straně transformátoru přidám tento varistor, který by měl do určité míry eliminovat napěťové špičky a tím jiskření vypínači. Takže já jdu rozebrat páječku a podíváme se, jak to uvnitř vypadá. Tak páječka tady uvnitř vypadá takto. Je to stará poctivá konstrukce, že tady je takto obrovský transformátor. Tady je následně pak vypínač a tady je vodič. Takže teď se pokusím na sekundární stranu napájet zemnící vodič. To udělám tak, že tady sekundární vynutí lehce poškrábu a následně se pokusím na něj pomocí pájecího pera nanést tin a připájet tedy drát. Takže v tuto chvíli mám páječku upravenou a já si jdu testovat, jestli jsem nic neskratoval pomocí svého testovacího zařízení. Takže já tady takto připojím na vidlici žárovku a zapojím testovací zařízení do zásuvky. Při vypnutém vypínači žárovka nesvítí, což je v pořádku. A já teďka jdu zapnout vypínač. Žárovka se lehce rozsvítí, protože páječka, protože se napětí rozdělí mezi páječkou a žárovkou, už to není tak slabý jako spínaný zdroj, který si vezme většinu napětí a zbytek nestačí na to, aby se žárovka rozsvítila, takže jdu to zkusit. Tak můžeme vidět, že to funguje. Takže nic se neskratovalo, takže já jdu páječku zkusit připojit do zásuvky. Páječku mám připojenou v zásuvce a jdem si zkusit, jestli funguje. Takže tady se to vezmu kalafunu. A můžeme vidět, že naprosto prokazatelně funguje, že kalafuna se taví. Teďka ještě cín. Cín se taky taví. Takže teď tady mám osciloskop v rolovacím režimu. Impedance sondy je tak vysoká, že když se ji takto dotknu, tak a když se ničeho jiného nedotýkám, tak je tam signál amplitudně přibližně 20 V. Takže s touto citlivostí si jdem zkusit, jestli páječka pouští nějaké rušivé impulzy, případně jak vysoké napětí a jestli je schopná něco odpálit tím. Takže teďka jsem se dotkl sondou osciloskopu páječky a jdu ji zkusit zapnout. Vůbec nic. Teďka ještě když to dám na druhý konec, tak tam by nějaké napětí mělo být, protože jsem vynutí uzeměl v tomto bodě.
Tak změníme range. 500 mV na dílek. Teďka už tady je tady těch 500 mV přibližně nějaké kolísání. Ale není tady o nic víc, když to takto zapínám a vypínám. A tady na druhém polu by mělo být něco jiného. Tady by mělo být vlastně sinusové napětí na té páječce. Proč se mu zemělo vynutí na tomto bodě, na protějším bodě. Takže tady tedy vidíme sinusové napětí na páječce. Když to roztáhneme, tak tady toto je s trochou tolerance nějaká sinusoida. Protože, jak říkám, vynutí se mu zemělo v tomto bodě na této straně, takže na protější straně musí být těch přibližně 500 mV, což je tady napětí, které jde do očka. Pokud se vám video líbilo a dozvěděli jste se něco užitečného, tak mě určitě podpořte lajkem a nezapomeňte taky dát odběr, ať je nás tu aspoň 2222.